Čau, takže jsme Funo Hale a natočil jsem pro vás další dva triky do Versusu. Udělali jsme na štvanici aspoň pár triků, uvidíme, který z toho vybereme. Čau, tady Martin Pek, dneska je 29.5. Byli jsme v Řepích, natočili jsme pár triků, bohužel nám začalo pršet, ale aspoň uvidíte dneška něco. Doufám, že se vám to líbilo a dáte mi hlas, abych postoupil do dalšího kola. Mohl jsem udělat ještě větší vraždy než v tomhle kole. Čau. Čau, je 3. června, poslední jo, den natočení Versusu, kalendář, jsme tady v Funo Hale a to je všechno. A tak, no. Versus, už nemůžu ani chodit.